Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem poprvé po Vánocích máme pořad s hostem. Tak dnešním hostem je náš pravidelný a častý host, pan publicista, bývalý místopředseda KSČM, Josef Skála. Josefe, já tě tady u nás vítám a přeji ti, aby se ti náš dnešní povídání, náš pořad líbil. Dobrý večer. Dobrý večer tobě i věrným posluchačům Svobodného rádia. Já bych si moc přál, aby se líbil i jim všem. To já taky. V první řadě tak máme konec roku, máme dneska 27. pátek. Pepo, jak by si zhodnotil ten, co se týče politiky a dění, ten minulý rok, takovou jako souhrn? Já to zkusím nenatáhnout a pak se asi budeme vracet k detailům. Budeme, ano. Já si myslím, že pokud je o vývoj u nás v České republice, tak samozřejmě velmi příznivým momentem je to, že pokus sil, které očividně kolaborují s cizí mocí a pokoušejí se rozvrátit českou politiku a vrátit nás kamsi do dob druhohorních pravičáckých šílenství, se nezdařil. Bylo do toho vloženo spousta peněz, podpory zahraniční i jiné a všichni víme, že to dopadlo docela žalostně. Troufnu si tvrdit, že oč víc ti mladíci a celý ten jejich kompars z rostodivných hersů, bavičů a komediantů a všelijakých poloskrachovalých politiků, takže čím víc opakuje jedno a to samé a nenabízí ani smítko, ani kapičku jakéhokoliv pozitivního programu, tak tím víc to, čemu se říkává někdy mlčící většina, to je z lidé, kteří jsou solí této země, normálně se živí prací a nedostávají slovo jako někteří jiní někde v televizi a podobně, tak víc a víc přicházejí na to, že to je podnik, který rozhodně není v jejich zájmu. A z toho můžeme mít určitě všichni velikou radost. Ale když se na to reaguje větami typu, a to někdy pan premiér dělává, a nejenom on, máme se nejlépe v celých dějinách a pro boha, co ještě chcete, tak to si myslím, že není fér. A dokonce to je zavádějící a může to si se velmi rychle změnit v nějakou hořkou pilulku. Dějí se věci i v naší zemi, které zdaleka nejsou příznivé. Oni nejsou tolik vidět na povrchu. Lidé se za ně stydí, vezměme si šílené množství exekucí, vezměme si děsivou situaci na bytovém trhu. Ale vezměme si takové věci, o kterých se hovoří velmi málo a jsou mimořádně vážnou hrozbou a škodou. Kůrovec. Kůrovci byla vydána polovina českých lesů, aby je zrujnoval. To bude mít tektonické následky pro schopnost krajiny zadržovat vodu i pro spoustu jiných parametrů našeho života a životního prostředí. Problém s vodou. Vody děsivě ubývá a já jenom v okruhu svých přátel mám řadu lidí, kteří už jsou na dně v podstatě, někteří budou vrtat za velké peníze nové studny a tak dále a tak dále. A té vody nebude přibývat. A s tím lesem to souvisí. Vezměme si neřešený problém energetiky a do tohoto šílenství zelené, pan prezident to nakousl z části, kdy ta uhlíková neutralita, o níž se usnesla zahraniční, my se skupení do nich patříme dneska, tak to má za následek, že poměrně brzy zřejmě začne růst velice významně cena elektřiny a poměrně brzy jí může být dokonce i nedostatek. A podobných problémů by se dalo vypočítat mnohem víc. Čili ano, zaplať pámbu, říká to marxista, že se k moci neprodrala zpátky ta parta, která má na svědomí loupež tisíciletí a naše zavlečení do koloniálního postavení. Ale nemalujme si věci na růžovo, blíží se i nová velká ekonomická krize, zřejmě světová,
a i signály z míst, kde by to člověk ani tolik nečekal možná, jako je třeba Rockefellerova dynastie, říkají, že ta krize vypukne asi v příštím roce, možná už velice brzy, a bude nepoměrně drastičtější než ta před zhruba 10 lety. Čili ten obrázek je, není černobílý, je mnohem strukturovanější a já si myslím, naší povinnosti je přemýšlet hlavně o tom, co nám hrozí, co je třeba rychle napravit, abychom nebyli zaskočeni. Já bych se vrátil, správně si řekl, že se podrobnostem budeme vracet, tak já bych se vrátil k tomu klimatologickému šílenství v tom smyslu, že se teď díky Evropské unii vytvořil ohromný tlak na zrušení všech aut se spalovacími motory, ať už benzínovými nebo naftovými, a přechod na elektromobily. A já jenom řeknu jednu věc. Ty jsi říkal o tom, že bude málo elektřiny, ale ono tady samozřejmě přijde ještě jeden velmi negativní vliv, o kterém se nehovoří. S tím, jak se všechny automobilky přeorientovávají na elektromobily, těch elektromobilů se nebude prodávat tolik, těch se bude prodávat minimálně oproti tomu kvantu současné výroby, protože na to lidi mít nebudou. To znamená, ptám se tě, nebudou automobilky, na nichž je postavena česká ekonomika, nebudou propouštět masivně lidí, tak jako se svědky v Německu, třeba Volkswagen propustil už 6 tisíc lidí a další mají následovat, tak pan premiér i pan prezident se vyjádřili, že se tady máme dobře, že tady máme nejnižší míru nezaměstnanosti, ale co když se začne propouštět masově i v té automobilovém průmyslu? Hovoří o tom někdo? Počítají s tím ekonomové? Co ty myslíš? Tak ta krize v automobilovém průmyslu by přišla, i kdyby nebylo to šílenství, klimatické šílenství, o něm si hovořil. K tomu se ještě vrátím. Ano, ano, ano. Ostatně už dnes jsou šířeny po internetu záběry z dronů a jiných letajících předmětů na skladiště automobilů, které jsou neprodány a jsou jich tisíce, desetitisíce. Pronajímají se proto celá letiště někde v odlehlých oblastech a jiné volné plochy. V Německu, jak správně říkáš, dochází už teď k propouštění a masivnímu zavádění takzvaného Kurzarbeit, to znamená práce na zkrácenou pracovní dobu. V řadě závodů, podniků, které přímo buď jsou součástí automobilového průmyslu, anebo toho prstence subdodavatelů. Ten Kurzarbeit i v Německu už má režim, že je lichý sudý, to znamená, že část zaměstnanců bude chodit do práce pouze v liché týdny a část sudé týdny. U nás v pohraničí už to lidé zaznamenávají, někteří už byli propuštěni. Zpravidla teda je to skandální, ale bývali jako první propuštěni rebelové, lidé, kteří si perou za sociální zájmy svých kolegů. Nutně se to bude dál prohlubovat a tohle, co se ptáš, má pro Českou republiku obzvlášť drastický rozměr, protože my jsme se nechali zavléct si do velmi zvláštní struktury českého průmyslu, jako tradičně průmyslová země, která měla ty průmyslové obory velmi diverzifikované. My jsme vyráběli velmi široký sortiment strojírenských a jiných průmyslových výrobků. Tak dneska jsme paradoxně jakousi banánovou republikou, obrazně řečeno, v automobilovém průmyslu. Automobilovém průmyslu, i kdyby se neblížila obecná krize, kdy samozřejmě lidé nakupují především méně automobilů, tak postupuje čtvrtá průmyslová revoluce a v automobilovém průmyslu nahrazení živé lidské práce, stroji, automaty, roboty a podobně, je mnohem vyšší než celé řadě jiných průmyslových odvětví. A do toho, jak správně říkáš, vstupuje to klimatické šílenství, kdy odborník, já nejsem odborník na výrobu aut,
ale slyšel jsem to od několika a lze k tomu dospět i docela amatérskou dedukcí. Když se nebudou vyrábět motory poháněné nebo na benzín či naftu, řečeno laicky, tak i náročnost té výroby v daném směru je samozřejmě podstatně menší, protože elektromotor na baterii je mnohem jednodušší zařízení a to dál zkrátí poptávku po pracovní síle. A my bohužel odvádíme naprosto nehorázný díl nově vytvářené hodnoty do zahraničí. Jsme se o tom několikrát bavili i na vlnách tvého svobodného rádia. A tedy tato země nebude mít dost zdrojů na to, aby lidem, kteří budou vyhozeni z kola, zajistila důstojnou jinou pracovní příležitost. Čili bohužel souběh těchto dvou či tří věcí velmi pravděpodobně bude mít mimořádně drastický dopad právě v České republice. A nejenom v České republice, já jsem nedávno četl takovou statistiku, kolik aut se vyrobí na počet obyvatel a my jsme na tom o něco lépe, máme ještě přece jenom více toho průmyslu, než třeba vedle sousední Slovensko, které je první na světě, co se týče počtu vyrobených automobilů na počet obyvatel. To znamená, tam to je dominantní a tak to zasáhne i ty Slováky. Zeptám se tě ještě s tímto souvislosti jinak. Ty jsi tam zmínil o tom, že se nepovedly ty Majdany, které měly zrušit výsledky demokratických a poměrně svobodných voleb a měly nastolit předem vytipované osobnosti, které by nás zavedly úplně někam jinam, než chceme. Ale zeptám se tě na záležitost, která s tím v podstatě souvisí. Pepo, myslíš si, že tím, je to ve spojitosti s ekonomikou, tím, že Česká republika se zbavila veškerého průmyslu, když jsme tady za doby Československa, říkalo se, vyrábíme od jehel po letadla, zámořské motory do zámořských lodí, po lokomotivy, tak v podstatě my dneska nejsme vůbec soběstační. A já se tě ptám, nebude ta nadcházející krize ekonomická zvýrazněná tím klimatickým šílenstvím, jestliže takhle nebude ještě mnohem horším na dopad na obyvatelstvo, co se týče ceny a dostupnosti potravin? O tom se taky nehovořilo. Máš svatou pravdu. Tady se odehrály dvě věci, které jsou, kromě toho, že podmínky zemědělské produkce se vážně zhoršily. Zhoršily se tím, že máme méně vody, tím, že se vymrskává několik desítek procent našeho půdního fondu produkcí takzvané biomasy, kterou pak spotřebovávají takzvané ekologické energetické zdroje, hlavně v sousedním Německu a z části Rakousku. Každý den zmizí kolem 20 až 23 hektarů zemědělské půdy pro jiné účely, pro všelijaké logistické hangáry a sklady a jiné prostě jiné stavby, které jimiž si hlavně zahraniční kapitál zlevňuje svoje distribuční, skladové a jiné náklady. A my jsme dneska po té, co před 30 lety jsme měli zhruba 120% potravinovou soběstačnost ve všech potravinách, no v zásadě všech potravinách, které se dají vyrábět v našem klimatickém pásmu, tak dneska jsme u řady klíčových potravin na 35-40%. A pochopitelně, až udeří krize a až udeří klimatické větší problémy, kdy se může neurodit i v hlavních mocnostech, jaksi zemědělských mocnostech Evropské unie, tak se můžeme ocitnout v mimořádně vážné pasti, protože pak je košile bližší než kabát a ty potraviny, budou-li vůbec pro nás k dispozici, tak mohou být velmi drahé a tak dále. A pak ruka trhu, jak víme, v tomto směru umí řádit velice, velice v úvozovkách spravedlivě.
Takže souhlasím s tebou a žel, byť to nemám jaksi černé na bílém, ale řada mých kolegů mi přisouvá informace o tom, že také stav našich potravinových státních zásob je nepoměrně hubenější, než býval. Dřív, i s ohledem na možné válečné konflikty a podobně, naše státní zásoby potravin byly vedeny mimořádně zodpovědně a byl v nich držen velký objem všech základních potravin, tak aby vydrželi na řadu týdnů. Dnes to údajně má být několik dní. Je-li tomu tak, tak pak se ocitáme na prahu mimořádně riskantní pasti. Ty jsi tady zmínil trust Rockefellerů, oni se k tomu přidávali Rothschildové, vůbec ty nejvyšší bankovní. Já jsem teď nedávno četl, že se k tomu přidala k tomu varování před nadcházející světovou ekonomickou krizi i další rodina velkých bankéřů, to jsou Wartburgové. Tak v podstatě tím, že tahle ta krize omezí ten automobilový průmysl, tak ona omezí ve spojitosti s klimatologickým šílenstvím a snahou co nejvíce omezit automobilovou dopravu jako takovou, což se může dotýkat i nákladní dopravy, tak omezí to dostupnost, to je otázka, dostupnost potravin do těch našich supermarketů, anebo tím, že jsou to většinou západní trusty nebo korporace, tak tento omezení nehrozí? To bych dokázal zodpovědět jedině z křišťálové koule hádáním. Nebudu spekulovat, ale pojďme probrat možná okolnosti, které zřejmě nastanou. Bude-li tomu tak, že u nás bude potravin málo a co já vím, ve Francii, v Německu, Španělsku a tak dále, jich stále bude víc, než bude potřeba pro tamní trh domácí, tak pochopitelně my doma nejsme žádnými, my své zemi nevládneme v podstatě, čili bude-li mít zahraniční kapitál zájem na dodávkách potravin do České republiky, tak žádné nápady o uhlíkové neutralitě mu nezabrání v tom, aby sem i kamiony tu dopravu ty potraviny dovážel. Vždycky víme, že Evropská unie má jiné pány než sedící v Praze a oni si to dokážou prosadit. Ještě horší kombinací by bylo, kdyby z jedné strany se prodražovala a zkomplikovala doprava a do toho byl i deficit potravin v některé z těch hlavních zemědělských velmocí Evropské unie. Pak by to byl souběh mimořádně vážných faktorů a těžko si dokážu představit, jak by naše země, která nemá dostatek zásob a tak dále, na to dokázala reagovat. To je představa na úrovni noční můry. Tak teďka přejdeme plynule k další velké události, která se nás letos dotkla. Budu hovořit ještě o letos, protože máme 27. a to je Brexit. Tady náš mainstream a samozřejmě i ve světě ten pravičácký, ne, abych neřekl pravičácký, liberální tisk a média vytvářela dojem, že, a ona se o to snažila po celá léta, Theresa May, tak vytvářela dojem, že kdyby nyní byl nové referendum o Brexitu, takže by Britové hlasovali pro setrvání v Evropské unii. Takhle předčasné volby postavil Boris Johnson. Já jsem včera viděl, jeden známý mi ukázal, protože já jsem se tam jinak ani nevěděl, že se tam můžu dostat, ukázal nádherné a reklamy, které na to před těmi volbami měl Boris Johnson, a musím říct, že to dělal velice dobře. Ale ty volby, předčasné volby, jasně ukázaly, ty byly takovým novým referendem o Brexitu. Protože Boris Johnson a jeho konzervativci jasně říkali, že chtějí odejít z Evropské unie. Oni vyhráli drtivým způsobem. Zeptám se tě, co to, protože někteří naši ekonomové a ti politologové říkají, pokud dneska už víme, že k 31. lednu má odcházet Velká Británie, takže když odejde, že to tady pro nás bude tragédie. Vidíš to
jako tragédii, anebo to vidíš jako světýlko na konci tunelu, že by z toho žaláře novodobého, žaláře národů Evropské unie začaly mít snahu odejít i další státy? Tak my dva jsme se o tom už před, jak bych, ušima posluchačů Svobodného rádia bavili několikrát. Ty alarmistické horory, že pokud by se Evropská unie rozpadla, nebo bychom třeba z nějakých důvodů odešli jako Česká republika, případně další státy, že by to způsobilo jakési neštěstí, tak ty jsou samozřejmě naprosto nesmyslné. Pro nás je členství v Evropské unii čistým záporem. A mnohokrát jsme si tady o tom povídali, proč, a můžeme to vyčíslit znovu, bude-li potřeba. Jiná věc je, že Británie tím, že je to koloniální velmoc, která po staletí nasála obrovské hodnoty z kolonií a z válek různých a podobně, tak pochopitelně byla v pozici čistého plátce Evropské unie. A jakmile nebude součástí Evropské unie, no tak se změní proporce mezi plátci a těmi, kdo čerpají dotace víc, a to znevýhodní dál postavení České republiky. To je naprosto samozřejmé. Ale zároveň, a to s tebou souhlasím, Británie dala jasně najevo, že, a prokáže to v praxi, že z Evropské unie lze odejít a že to zemi rozhodně neublíží. Já jsem přesvědčen, že se to prokáže v praxi. Ona s tím sleduje ještě jiné cíle, můžeme si o nich třeba povídat později. A je pravda, že její krok, a zejména nepovedeli k nějakým byť přechodným velkým problémům zemi, může inspirovat řadu dalších zemí. Tím spíš nastane-li brzy ekonomická krize a řada zemí pozná na vlastní kůži, jak obrovskou iluzí bylo si myslet, že Evropská unie bude někomu v takových situacích pomáhat. Takže a naopak ty velmoci klíčové, které jsou členy Evropské unie, budou volit, už jsme se o tom bavili před chvílí, taktiku košile bližší než kabát. To se všechno jaksi zkombinuje navzájem a řekl bych, to, nakolik je či není výhodné být členem Evropské unie, to neobyčejně zpřehlední. Já si myslím, že z tohoto hlediska odchod Velké Británie z Evropské unie pomůže řešení, řekl bych, problematiky evropské dělby práce a integrace a spolupráce tak, aby to nebylo jako dnes, ale aby, pokud nějaká má být, aby byla mnohem rovnoprávnější a demokratičtější a pro nás výhodnější, aby nám nezasahovala zdaleka tolik do naší suverenity, jak se to děje dnes. Ale ten Brexit a ty volby mají ještě jeden paradox, který mě osobně mrzí, musím ti to říct na rovinu. Nejsem sám, kdo spojoval určité naděje s novým vedením liberistické strany, především s Jeremy Corbynem. Jeremy Corbyn šel do voleb s programem, který já bych v řadě směrů podepsal, byl bych třeba i radikálnější, nicméně on chtěl znovu vrátit do rukou všeho lidu některé infrastrukturní součásti ekonomiky, měl i docela kurážné nápady, pokud je o to, nakolik se má Anglie nebo Británie podílet na militaristické politice NATO a podobně, ale bohužel propadl právě oné mánii, že takzvaně moderní levice nemůže být takzvaně protievropská. A tím si podepsal politický ortel. Ano. Tím si podepsal politický ortel. A kouzelně to řekla Sarah Wagenknechtová, to jméno posluchači mnozí budou asi znát. To je pohledná původem Peršanka, jedna z řekl bych, nejvýraznějších postav německé strany Die Linke, tedy levice s velkým L, představitelka levého křídla v té levici s velkým L, jinak manželka Oscara Lafontaine, který, a to je jedno, s tím nebudu zdržovat. A ona to napsala velmi výstižně, Sára, že kdyby přišel Corbyn s levicovou verzí, levicovou sociálně vstřícnou verzí Brexitu, tak ty volby vyhrál, tak to bych podepsal. V tomhle směru se Jeremy Corbyn totálně zmýlil, ale totálně.
A Británie za to bude platit tím, že pochopitelně vláda konzervativců bude asi velmi sociálně nevstřícná v řadě otázek. Corbyn by byl a liberisté by byli vstřícnější. Asi. Ne asi, ale určitě. Ale tím, že k této klíčové otázce se postavili přesně obráceně, než měli. Přesně tak, ano. Tak prohráli ty volby, vrhli Británii ze sociálního a nejen sociálního hlediska zpátky někam, což je veliká škoda a bohužel zdiskreditovali do jisté míry i celou evropskou levici. A pro ostatní levicové evropské strany by se toto mělo stát velikým varováním. Kdokoliv bude pokračovat v tom takovém postupu chytré horáky na jedné straně, na druhé straně a nemůžeme odejít a to přeci nejde a to by nám ublížilo a my jsme proevropští, tak bude už jenom prohrávat v Evropě. Už jenom prohrávat. Naopak, ta levice, která dokáže vyvodit jasný závěr z té naprosto hrubé chyby britských liberistů, tak a dokáže jak si změnit svoji politiku vůči Evropské unii dostatečně, tak bude u lidí naopak bodovat a může i vyhrávat. Jenom jsem četl krátce poté, co Boris Johnson prohlásil, že k 31. po vyhraných volbách, a on vyhrál ty volby drtivým způsobem, protože nepotřebuje koalici, on má naprostou většinu v parlamentu, že k 31. odcházejí, tak jsem četl, že okamžitě akcie britských firm vylítly nahoru. Libra, anglická libra, velmi a velmi posílila, protože ty dlouhotrvající, téměř 3 roky trvající stav, kdy se nevědělo, půjdou, nepůjdou, půjdou, nepůjdou, jak to prodlužovala paní Májová, tak skončil. Ale zeptám se tě jinak. Jak na tom je současná KSČM? Já když si vezmu, že místopředseda KSČM, Dolajš, nebo jestli už není místopředseda, nevím. Už není. Tak bývalý taky, tak on prohlašuje, že podle něho naše členství v Evropské unii je nutností. Já se ptám, jaký postoj k Evropské unii, a podotýkám, Pepo, v současné podobě, tak, co, jako se snaží teď to Evropská komise udělat z Evropské unie superstát, jaký postoj zaujímá KSČM? Postoj velice nečitelný a po mém soudu nesprávný. Jiří Dolejš v tomto směru vždycky bývá jaksi krajním vyjádřením toho, o čem hovoříme. To už on má jaksi v módě v něj. A je poměrně málo otázek v němž já bych se s Jiřím Dolejšem dokázal dohodnout. A říkám to nerad, ale je spousta politiků na české politické scéně, kteří vůbec nejsou komunisty. A mám k jejich pohledu na řadu klíčových otázek blíž než k názoru Jiřího Dolejše. To tak prostě bohužel je. Vraťme se k tomu, jak na čem postavila KSČM svoji předvolební kampaň do Evropského parlamentu, která dopadla tak, jak dopadla. To znamená, že máme jednu jedinou europoslankyni. Připomínám, že v roce 2004 jsme jich měli 6. Postavili to na tom, že chtějí sociální Evropu a že jak si donutí Evropskou komisi, aby naslouchala občanům a jak si, aby Evropa byla sociální a více demokratická a vstřícná vůči lidským právům a tak dále. Tak to jsou pohádky pro nezletilé děti, aby rychleji usnuli. Takhle to samozřejmě nikdy nebylo a nebude. Evropská unie není žádnou vládou evropského lidu, který by nějak zvolil a teď by se mu skládala účty nebo co. Tak to není Evropská unie. Je přeci nástrojem několik práva silnějšího, řečeno jedním slovem. Právo přitom dávám do úvozovek, žádné právo silnějšího. Reálný právem není, ale právo silnějšího se říká tomu, když se něco tváří, že panuje právní stav, ale někdo prostě tahá za další konec a diktuje svoji vůli. To je Evropská unie, každý soudný člověk to ví. A naštěstí to ví i
česká civilizovaná pravice, jako jsou oba Václavové Klausové, jako Jiří Weigl, jako je Petr Hampl, jako je Petr Hájek a já nevím, mohu jmenovat řadu jiných pravicových, řekl bych, politiků a řekl bych, intelektuálů či novinářů, kteří si zachovali zdravý rozum. Já s nimi nesouhlasím v řadě věcí, ale v tomto směru jsme víceméně zajedno a máme spolu taky velmi korektní vztah. Takže dokud se KSČM nepropracuje k jasnému stanovisku, které nebude vůbec před lidmi zastírat, hlavně co to je Evropská unie, že to není nějaké demokratické seskupení, kde by záleželo, že by všichni měli rovný hlas a teď jako se stala nějaká nedopatření, ale to byly v podstatě provozní karamboly, my to napravíme, zvolte nás tam a my to změníme. Tak to prostě není a lidé toto instinktivně cítí a proto také jednak v evropských volbách jsme dopadli tak, jak jsme dopadli, s výsledkem 6, něco málo procent a bohužel naše, říkám to naše a můj názor to není, ale jsem členem KSČM, bezpohlavní, nevyjasněná, mělká, řídká, kličkující pozice vůči evropské problematice a Evropské unii jmenovitě, nám způsobuje velký odliv příznivců a voličů k jiným politickým subjektům. Tak další, pak se k tomu možná ještě vrátím, ale teď mě zajímá tvůj názor na to, že příští rok bude předsedat Evropské unii Německo. A Německo, co jsem Evropská unie rovná se Německo, já tomu říkám čtvrtá říše, tak to si dalo Německo, aspoň to tak prohlašuje Angela Merklová, tak si dalo několik cílů po dobu svého, myslím, že půlročního vládnutí Evropské unii. Za prvé prosadit takzvaný zákon rovné daně. To znamená, že by Evropská komise předepsala celý daňový balíček všem členským státům a tam by se jednalo o daně naprosto všechny, tak, že by ty členské státy v podstatě mohly zrušit ministerstvo financí, protože už by nemohli rozhodovat o daních o ničem jiném, ale museli by plnit rozkazy. A to je jedna věc. A druhá věc, že se bude snažit co nejvíce začlenit členské státy pod veškerou jurisdikci Evropské unie. Jinými slovy, oni chtějí zrušit členským státům, kromě těch velkých, tedy těm menším, v podstatě statut národního suverénního státu. Jak to vidíš, prosím, ty? Říkám, bude vládnout příští rok půl roku. Já to vidím tak, Vladimíre, já skočím rovnou přes Rubikon a doufám, že se neurousám v poloze praktického výstupu. Není naléhavějšího úkolu na české politické scéně, než aby se dali dohromady všechny síly, které chápou, že toto je obrovská hrozba, které odmítají kolaborovat s cizí vůlí a cizím diktátem tohoto typu a které dokážou v tom hlavním spojit síly natolik, aby si vynutili od vlády a i od parlamentu zásadně odlišnou politiku ve všech těchto otázkách. Začíná se to rodit v nějaké zárodečné poloze. Žel, někteří si nemohou odpustit takové poznámky o neomarxistech a podobně, no dobře, tak to se dá nějak přežít a byť je to naprostý nesmysl, ale je nejvyšší čas se do toho pustit, protože, jak správně říkáš, tak to je hrozba velmi vážná. Ty jsi uvedl příklad té rovné daně. No tak, jestliže životní potřeby stojí v České republice v podstatě stejně jako v Německu a některé dokonce ještě víc. A mělo by tady být stejné zdanění jako v Německu, tak z podstatně nižších mest a platů, několikanásobně nižších, tak i účetní z odštěpného závodu šroubáren Horní Dolní si spočítá, že stát na svoje rozvojové projekty a na, řekl bych, sociální programy a podobně, by měl
absolutní deficit zdrojů. To přeci každý soudný člověk dokáže pochopit. Čili to jsou velkopanské, velmocenské nápady, které hlupák možná ocení, protože bude žít v domnění, že tím, že bude rovná daň, tak se bude mít rázem tak dobře, jako se má průměrný Němec. A to je samozřejmě naprostý nesmysl. Tam jsou bohužel vážnější věci, asi s tím směřuješ také. To spadat víc pod, ještě víc než dnes pod jurisdikci nadnárodní, mimo území České republiky, mimo moc zástupců volených námi ve volbách, je samozřejmě těhotné tím, že nám napaří nějaké rozdělovníky migrantů a spoustu jiných věcí, do kterých už potom my nebudeme moci v podstatě vůbec zasahovat. Čili já si myslím, že povinností české politické reprezentace je velmi tvrdě se proti tomu všemu postavit. A ve chvíli, kdy Ursula von der Leyen je už předsedkyně Evropské komise a do toho ještě bude Německo předseda po půl roku v Evropské radě, tak to je kombinace velmi, velmi, velmi riskantní pro nás. Tím spíš, že se budou hrotit právě v tu dobu problémy ekonomické a další, o nich jsme hovořili. A dovedu si představit, že v takovém případě bude snaha nám vnutit v nějakém lesklém staniolu nápady a řešení, které by pro nás mohly mít velice zásadní negativní dopad. A česká politická reprezentace je bohužel příliš málo vyspělá a příliš zaprodaná z velké části na to, aby včas přišla na to, co očkráčí, a i kdyby na to přišla, tak aby dokázala klást náležitý odpor. To je pravda, to neklade. Další věc, pokud o takhle důležitých zákonech, tak zatím ta Rada Evropy, to znamená, to jsou prezidenti a premiérové států, členských států, museli vždycky hlasovat ve shodě, to znamená jednomyslně, a všechny státy měly právo veta. Jak víme, to už vyhrožoval minulý předseda Evropské komise Juncker Maďarsku a Polsku, že by jim ono právo veta mohl sebrat. Teď potom ale ke konci vlády pana Junckera, opilce Junckera, tak se začalo stále víc a víc, a to je moje další otázka, co ty na to říkáš, prosazovat takzvané ne ve shodě, ale většinové hlasování. Co to znamená? To znamená, že malé státy, jako je třeba Maďarsko, nebo Česká republika, nebo Slovensko, když by měly být takové zákony, které by je totálně zbavily své suverenity, tak měly právo veta. A jakmile jeden stát vetuje, tak už se potom nejde vlak. Ale oni to změnili a chtějí to dělat většinově. No to by nás totálně, ale totálně uvrhlo, my už jsme takhle kolonie, ale to by nás uvrhlo do opětovného stavu, jako byl protektorát Böhmen und Mähren. Tak, samozřejmě bez gestapa, Heidricha a tak dále. Ale máš pravdu, pokud je o jaksi závislost a nesvébytnost, tak to, ta podobnost se dá těžko popřít. Tak ten problém je založen už v Lisabonské smlouvě. Že jo? Tam poprvé Lisabonská smlouva změnila charakter Evropské unie, ano, mimo jiné v tomto směru. Jestliže do té doby Evropská rada byla vrcholným orgánem, jak říkáš správně, složená z prezidentů a premiérů, mohli si vybrat buď ten nebo oba. A nakonec se muselo rozhodovat konsensuálně. Je pravda, že ty velmoci potom dosahovali různým nátlakem toho, že země často hlasovaly proti své vůli. No, ale alespoň formálně měli možnost to právo veta uplatnit. Tak je pravdou, že sama Lisabonská smlouva už vymezuje řadu tematických okruhů, v nichž konsensuální hlasování neplatí, a že je navíc nově vyvíjen nátlak na to, aby se sféra, okruh těchto otázek dál rozšířil. A tam je na tom zvlášť jaksi trapné a skandální to, čím se to zdůvodňuje. Evropská unie není schopna řešit v podstatě žádný ze zásadních problémů našeho kontinentu. Ona neustále krachuje s těmi svými nápady. Migrační krize je
je velmi ilustrativní příklad. A vždycky, když něco spacká, když něco nevyřeší, když něco strká před sebou jako holkou bramboru, nebo dokonce přijímá úplně špatná rozhodnutí, a pak se zjistí, že ta rozhodnutí byla špatná, tak přijde s tím, že vlastně bylo matce Evropy a že to musíme více koordinovat, aby se to nezdržovalo. Takže ty pravomoci musí být rovnou v rukou jaksi té takzvané eurokracie. To je demagogie nejhoršího zrna, nicméně oni v tom soustavně pokračují. A já s tebou souhlasím, to nebezpečí tu je. A znovu, pokud by šlo o ptákoviny, jak mají být dlouhé okurky nakládané a jak musí mít velké jablko a jinak nesmí být prodáváno. To sice poškozuje i naše zemědělce, ale nemá to ještě takový tragický dopad, ale tváří v tvář bezpečnostním rozbám, které se mohou vyhrotit, a tváří v tvář velkým ekonomickým problémům. Ta zvůle velmocí na úkor menších států samozřejmě by byla velice, velice, velice nebezpečná a měla by velice velice zhoubné důsledky. Otázka je, do jaké míry lze uzavírat spojenectví reálná a řekl bych pevná se státy, které jsou na tom tak trošku podobně jako my. Ono jich je v Evropě naštěstí víc. Ta V4 má ještě vedle sebe Rakousko, má jaksi Slovinsko, další některé ty balkánské země. Připustme, že by se mělo jednat i se slabšími státy typu Řecka a tak dále. Problém je v tom, že každý z těch států je zároveň tak či onak zranitelný a vydíratelný. Řecko je natolik ekonomicky na kolenou, že i když má zájmy velmi podobné s námi v řadě otázek, a má i některé politické subjekty ochotné se za to poprat, tak ho drží natolik pod krkem, jaksi díky té předluženosti a díky tomu, že řecká ekonomika je řízena v podstatě zvenčí tou takzvanou trojkou Evropské unie, Evropské banky a Mezinárodního měnového fondu, že jejich akční rádius z tohoto hlediska je bohužel limitovaný. A navíc tam dneska vláda, pravicová vláda, která zobe už vysloveně té evropské. Takže ta spojenectví by byla optimální, ale žel spolehnout se na ně v nějaké dlouhodobější perspektivě a na širší ploše je velmi ošidné. Vezměme si to, ještě tak s Maďarskem si to dokážu představit, se Slovenskem dneska s Čaputovou nevím, a tam se jak dopadnou volby. Smer možná nedosáhne tolika bodů jako předtím. Pellegrini není Fico. A tak dále, a tak dále. Polsko chce být jakýmsi místodržícím Spojených států. Ano. A dělá věci pro antifašistu a vlastence českého často naprosto nepřijatelné. Takže bohužel, formálně vzato, ta většinová rozhodnutí by se dala blokovat, pokud by se našlo více spojenců z těch menších zemí, řekněme, s podobnými či stejnými zájmy, jako máme my. Ale problém je v tom, že zdaleka ne všechny to vidí stejně jako my, nebo mají v čele politické garnitury, které to vidí podobně jako my. A navíc jsou mnohdy oslabeny ekonomicky jinak a jsou tedy zranitelné vůči vydírání všeho druhu. Dalším velikým problémem nejenom naší České republiky, ale vůbec evropských zemí je přijetí nebo snaha o to, abychom přijali Istanbulskou úmluvu. Ta Istanbulská úmluva sama o sobě, ten její text není vůbec nic závadného. Ovšem existují několik dodatků, řekl bych manuálů, které už tam jasně vypovídají o tom, o co se jedná. A existuje jeden ten dodatek, který u nás a vůbec málo kdo v Evropě ho zná a není vůbec překládán, vůbec se o něm neví. A to je dodatek, který jasně určuje, že tam se hovoří zaprvé o tom, že by se v podstatě mohly zabíjet děti, to nechci rozvíjet, teda nenarozené děti, a to až i do porodu, jo, hrozný, něco takového, protože tam je pod
že žena má nezadatelné právo nakládat se svým tělem podle svého uvážení, včetně těhotenství a to až do samého konce. A za druhé, v té Istanbulské úmluvě se hovoří, protože to je v každé smlouvě, kterou oni nám se snaží protlačit, o bezbřehém povinnosti přijímání migrantů. A moje otázka ale zní, jak se k tomu staví k Istanbulské úmluvě, pak se k ní ještě vrátím s další otázkou, KSČM, když vaše členka, jejíž jméno asi budeš znát ty, já si ho nepamatuju, tak ta prohlásila, že ona podporuje Istanbulskou smlouvu. A já se ptám, jaký postoj KSČM je k Istanbulské smlouvě? A druhá otázka, podotázka, zdali všichni ti poslanci KSČM znají veškeré ty dodatky, ty manuály, včetně toho utajovaného, který teď jsem před časem díky Zdeňkovi Chytrovi posílal i SPD. Tak tohle by mě zajímalo. No, ty mi dáváš. Ale to zajímá i naše posluchače. Já tomu rozumím. Já neznám nějaké jmenovité usnesení vrcholného orgánu KSČM o Istanbulské úmluvě, možná mi to uniklo. A je ale žel pravdou, že zejména některé ženy z našich řad to prostě pojali velmi schematicky. Nechci je jmenovat, abych je tady nepřetřásal a neurážel tím, neurazit ne, ale nechme jména stranou. Je jich víc. A protože se v té Istanbulské úmluvě svatouškovsky také hovoří o tom, že není třeba se dopouštět násilí na ženách, no tak oni se chytli těchto věd, pojali slepou víru, že snad o tom ta Istanbulská úmluva je především a vlastně jenom, a myslí si, že získají politické body sobě a celé straně tím, že budou hřímat ve prospěch Istanbulské úmluvy, protože to přeci je hráz proti násilí vůči ženám. To je mimořádně naivní pohled a byl by tak naivní, i kdyby žádné tajné úmluvy o nich hovořích neexistovaly. Tu úmluvu samotnou je třeba číst detailně a úmluvy, dokumenty tohoto typu se zkušenější politik přeci musí naučit číst tak, nejenom co tam je jmenovitě řečeno, ale co a proč tam není. Až si někdo přečte pořádně i Istanbulskou úmluvu, tak pochopí, že to je další velká kulišárna. Další velká kulišárna, která, jak správně říkáš, má i dál jaksi posílit možnosti importu, nekontrolovaného importu migrantů do zemí, které si to nepřejí. A protože to je celé zabaleno do stadionu péče, jak si o ženská práva, no tak který chlap, když je gentleman, by se postavil proti tomu, že máme stát na straně žen, kterým něco hrozí. A to je ta těžká demagogie. My samozřejmě, my dva jistě budeme ženy bránit, když někdo bude ubližovat, až jsme normální, ale z toho ještě neplyne, že skočíme na každý špek, který to pouze verbálně předstírá. A to je problém Istanbulské úmluvy. Souhlasím s tebou, jsou věci, které se těžko těm našim kolegyním vysvětlují, oni se potom se cítí podrážděné. Já teď nemám žádnou významnější roli, jak si formálně vzato v KSČM, čili ani nemám možnost z pozice nějakého postu jim snad něco třeba i ukládat, aby nedělali hlouposti. A mrzí mě to, protože pochopitelně v očích normálních lidí ztrácíme politické body i díky této naivitě a povrchnosti, kdy si to nepřečetli pořádně a myslí si, že jsou amazonkami za ženská práva, tak to samozřejmě vůbec není. Tak ono zaprvé, ono to není tajné, ono to je utajovaná, ta jedna, jo. Ona nebyla u nás jenom zveřejněná, přeložená, jinak na oficiálních stránkách Evropské komise ji najdeme. Tuhle tu nejdůležitější ten dodatek, tu takzvanou důvodovou zprávu, kde vysvětluje ty názvy a ty body jednotlivé. Ale zeptám se tě jinak. Slovenský parlament po dvakrát svým hlasováním, a to už je teda samo osobně podivem, že po dvakrát evropskou, teda Istanbulskou úmluvu odmítl. A jestli se nepletu,
Možná, že Slovensko má jinou ústavu, udrž mi, já ji neznám. Ale jestliže na Slovensku je nejvyšším zákonodárným orgánem Národní rada a Národní rada dvakrát zamítne přijetí Istanbulské úmluvy a prezidentka Čaputová prohlásí, že by ji ona podepsala a chystá se ji podepsat, jestli to vůbec na Slovensku, jinak Slovensko bylo jediným státem Evropy, Evropské unie, který řekl jasně Istanbulské úmluvě ne, a tím si u mě získali slovenští politici velmi, velmi velký obdiv. Ale nedopouští se paní Čaputová v podstatě protiústavního konání? Dokonce jsem četl dneska, že už se tam objevují názory o impeachmentu, pokud by to chtěla podepsat. Tak já si myslím, že Slováci mají ústavu velmi podobnou té naší a téměř shodnou. Čili po mém soudu paní prezidentka Čaputová nemá právo něco činit jaksi proti vůli exekutivy a legislativy slovenské. To v žádném případě, zejména ne teda v tak vážném případě, jako je nějaký mezinárodní závazek. To s tebou souhlasím. No, já jsem také rád, že Slovensko dokáže v některých věcech jednat lépe než česká politická reprezentace. Není to poprvé. Vzpomeňme si, že třeba Kosovo Slováci neuznali a tak dále a tak dále. Je těch bodů víc. A možná, že to je docela dobrá příležitost, jak zatřepat strůnem paní Čaputové, protože skutečně to jako je věc naprosto nehorázná. A tam dokonce odbočí malinko jedním ze slovenských politiků, kteří dokáží prapodivné chování prezidentky Čaputové velmi výstižně a bojovně a ofenzivně konfrontovat, je poslanec Luboš Blaha, šéf Evropského výboru Národní rady Slovenské republiky, jediný opravdu výrazný levičák v rámci Smeru, my jsme velcí přátelé po řadu let, Luboš je mladý chlapík, jemu snad není ještě 40, a on celou tu kampaň, která nakonec katapultovala paní Čaputovou do nejvyšší ústavní role, provázel velmi vtipnými komentáři, kdy ukazoval, že za ní vůbec nic není, že to je mediální konstrukt, že ona ve svém životě nikdy nic pořádného neučinila. A dokonce její takzvané publikace jsou jaksi úřední sdělení o pár stránkách. No a za toho Luboše Blahu, on je marxista, on to o sobě říká nahlas, a autor řady knížek velice pozoruhodných, a on je, přestože na to nemá žádné aparáty a velké peníze, vůbec nejpopulárnějším, nejsledovanějším slovenským politikem na sociálních sítích, na Facebooku a Twitteru a tak dále. Což tamní pravici samozřejmě velmi dráždí. A ve spojitosti právě i s prezidentkou Čaputovou to došlo tak daleko, že respektive z jeho komentáři na její adresu, že prezidium Slovenské akademie věd vydalo prohlášení, kterým tvrdí, že Luboš Blaha porušuje jakési etické principy Akademie věd, což mu vytýkají v souvislosti s tím, že on se stal poslancem z pozice vědeckého pracovníka Politologického ústavu Akademie věd, a vyzývají ho veřejně k tomu, aby v podstatě odešel z té Akademie věd, aby takzvaně přestal diskreditovat. A tím ta akademie, a samozřejmě to spustilo velkou mediální kampaň proti němu, pravicových proamerických, pro takzvaně proevropských médií na Slovensku. A my jsme zorganizovali, možná to viděl Vladimír, možná ne. Já ji mám. Ano, já jsem dal dohromady, ty to mi si vlastně popularizoval, chci ti poděkovat. Já jsem dal dohromady pár osobností, řekl bych, české intelektuální komunity, záměrně napříč politickým spektrem, ode mne, komunisty, až po signatáře Charty 77. A napsali jsme prezidiu, přesně řečeno předsedovi Slovenské akademie věd a celému prezidiu, ať to nechají, protože Luboš Blaha žádné etické normy neporušuje. Naopak, on bojuje za veřejný zájem ze zcela nezištných pozic, nic osobního mu z toho dobrého neplyne, je atakován za to,
a vyzýváme prezidium Slovenské akademie věd, ať upustí od těchto diskriminačních kroků a ať ho nechá normálně žít, protože to je špičkový slovenský politolog, který se těší velké autoritě i v České republice a v řadě dalších zemí. Zatím jsme takhle zmocněncem nás signatářů je profesor Honza Keller, známý donedávna europoslanec, autor asi 20 nebo 25 skvělých knížek a téměř denodenních komentářů v právu, velmi vtipných. Takže Honza se stal mluvčím, zmocněncem a teď čekáme s napětím, co nám odpoví prezidium Slovenské akademie věd a jsme připraveni dál, pokud nám budou tvrdit, že to je vlastně v pořádku, že ho postihují a ostrakizují za to, že se chová občansky statečně, tak půjdeme dál, to jsme si slíbili a Luboše v tom rozhodně nenecháme. Já se budu snažit pana Blahu nějakým způsobem dostat k nám do rádia po Skypeu, protože opravdu jeho komentáře jsou velice, velice často citované, články psané, a je to jeden jediný člověk. A to je to mimochodem, on právě ve svém jednom článku psal o tom, že pokud by paní prezidentka Čaputová přes dvojnásobné odmítnutí Slovenské národní rady podepsala Istanbulskou úmluvu, jednalo by se o velezradu. No, má pravdu, má pravdu. Takže já se o něj budu snažit. Poslední otázka před přestávkou. Jakým způsobem tak já teď už nejseš v žádné významné funkci, nicméně máš spoustu známých a přátel. Jakým způsobem se členská základna, já jsem někde četl, že se členská základna každým dnem stenčuje právě díky vedení nebo díky konáním KSČM ve sněmovně pod vedením Vojtěcha Filipa, ale nemáš ponětí o tom, jak vnímá členská základna takovéto chování chytrého rákyně KSČM ve sněmovně a v té koalici v podstatě. Většina členů strany to vnímá velmi kriticky a horší je, že z velké části oni rezignovali v podstatě. Oni vidí, že se jim to nepodařilo změnit na dvou sjezdech, že teď se blíží dubnový sjezd, kde zase je snaha to zabetonovat, prohlásit, že to je v pořádku a že jedeme dál. A když to trvá tolik roků a ty lidé vidí, že se jaksi na jejich názor nedá a že ani na jejich různé dopisy a usnesení a stanoviska nižších článků stranické struktury se buď nereaguje vůbec, anebo tak nějak jako formálně, jo, seznámili jsme se, ale jste nám na záda. Tak ti lidé rezignovali a tam se pak zbíhají dva faktory. První je ten, že drasticky ubývá nových zájemců o členství ve straně. Mladí lidé, když to sledují, tak si říkají, proboha, co já bych tam dělal. Mě to hrozně mrzí, že to takhle musím říct, ale s mnohými mluvím. A dokonce ti, kteří, mladší lidé, kteří šli do existenčního rizika, protože členství v KSČM, viditelné členství, mnohdy stále existenčním rizikem je, tak tam chvilku pobyli a zjistili, že vlastně nemají prostor nějaký, jak by něco smysluplného pro, řekl bych, tu sociálně znevýhodněnou část většinu společnosti mohli udělat, no tak tu stranu v tichosti opouštějí. A tím pádem v ní zůstává víc a víc lidí, jejich věkový, nebo ne víc a víc, ale ta základna stárne. Průměrný věk je někde 76 nebo kolik, možná ještě víc roku. My máme dokonce v Praze jeden obvod, kde průměrný věk je 82 roku, tak si dovedeš představit, co to jako znamená. To jsou často velmi zasloužili lidé. Já tím nechci vůbec urazit nebo schodit, ale prostě objektivně jim je v průměru 2,80. To znamená, že někomu je 90, někomu je 95. Máme i členy, kterým je přes 100 let. Hmm. By si žertoval. Chcete se dožít vysokého věku? Vstupte do KSČM. Žertoval na různých shromážděních. No, těžko můžeš požadovat od lidí v tomto věku nějakou plnohodnotnou politickou práci někde. To logické. Oni mají zdravotní problémy, jiné prostě trable.
A oni chtějí do konce svého života být součástí komunistické strany a já tomu naprosto rozumím a my proto musíme vykonat maximum. Ale tu akceschopnost strany to samozřejmě velmi oslabuje. A máš pravdu, že prvopříčinou toho všeho je, že ti lidé vidí, že se v podstatě žádná levicová politika neprovozuje, že jsme schováni pod křídle momentální vlády, které promíjíme úplně všechno, mlčíme k věcem, kde bychom měli mluvit, nevidíme tlak na levicovější, sociálně vstřícnější řešení, míru milovnější řešení různých otázek. Točí se to v tomto bludném kruhu. No, já to říkám hrozně nerad, ale takhle to dlouho nevydrží. Buď na dubnovém sjezdu dojde k zásadní změně, anebo se to propadne ještě o jeden stupeň níž a tam už je to potom o tom, zda zůstaneme nebo nezůstaneme parlamentním subjektem. Říkám to strašlivě nerad. Neříkám to, že bych si to pro Boha přál, ani náhodou. Ale věci se tak vyvíjejí a bohužel členská základna není šťastná. Takhle, je určitá část, já ty lidi nechci rozhodně urazit, Vladimíre, ale já to řeknu nějak snad slušně. To jsou lidé v tak vysokém věku, a to je u každého individuální. Někdo v tom věku se ocitne, když mu je 75 a někdo je čili v 90 mentálně. Kteří se prostě dívají na televizi, veškerý jejich pohled na politické dění se odvozuje od toho, co řekne ČT24 a ČT1, nebo možná někdy Soukup na Barandově. A tam vidí několik tváří do nekonečna těch samých okoukaných z našich řad. K nímž se moderátoři chovají lépe než k řadě ministrů, mají proto docela pádné důvody, nemusíme si asi vysvětlovat, proč, když se ke komunistovi chovají lépe než k ministrům, tak o čem to svědčí. A tyto staré lidi to těší. Oni říkají, Ježíš Maria, to je dobře, že to máme tu šanci, to jsme dřív neměli, a oni se k ním dobře chovají. No a s touto masou lidí se prostě někdy, říkám to hrozně, na prach prostě manipuluje. Asi tak. Ale k tomu se ještě vrátíme, k tomuhle po přestávce. Teď si dáme 4 hodinky přestávku a po 4 hodince muziky, tak se k tomuhle tomu problému, ale k dalším ještě vrátíme a vy, vážení přátelé, můžete psát dotazy na Josefa Skálu buď SMS-kami, anebo po přestávce volat na známé telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. Pepo, zůstaň připojen a ano. Za 4 hodinky opět se budu těšit na slyšenou. A podobně. Je 8:45 a já volám Josefa Skálu. Pepo, slyšíme se? No, slyšíme se velmi dobře. Tak ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer tobě i posluchačům. Tak já mám, splním to, co jsem říkal, že se o tom budeme ještě bavit, o tom stavu KSČM. Já mám známého mladého kluka. Byl, je naště mu snad není 30 a byl v delší dobu, od 18 let byl v ČSSD, ale odešel z ČSSD právě proto, že to už není levicová strana, on je to levičák a vstoupil do KSČM jako jediné straně, která zůstala věrná levicovým v podstatě ideálům. Jenomže on tam byl 2 roky a zjistil, že vůbec nic nemůže prosadit, protože to vedení té místní organizace, tak to je, jak si říkal správně, velice důchodového věku, dlouhodobě důchodového věku, zkostnatělého, takže znechuceně odešel z KSČM a když jsem se s ním bavil, tak on říkal, já teď nemám žádnou levicovou stranu, kde bych chtěl prosazovat sociálně spravedlivý systém. Tak se ptám, nebylo by teď na místě, já nevím, jak to máte udělané, co se týče stanov, ale nebylo by na místě udělat nějaké referendum členské základny o programu, o směřování a hlavně o vedení KSČM, když už teď se množí ty preference. Já vím, že jsou trošku hodně zmanipulované, ale KSČM trvale se
objevuje pod 5% preferenčními výzkumy veřejného mínění. Ani toto vedení KSČM v podstatě neburcuje. Vladimíre, dneska mi dáváš teda. Nedávám, já se ptám. Ne, tak mě to leží na srdci, sám víš, určitě ne méně než tobě. Já vím. Těch signálů je moc. Já dokonce používám jeden argument, který je opravdu zdrcující. My jsme strana, která existuje pomalu 100 let. Příští rok to bude 100 let rovných. Přes příští rok, teda ještě jsme stále v roce 19. A mnohdy jsme se pohádali a měli jsme všelijaké konflikty vnitřní, někdy s tragickými důsledky třeba, ale aby se stalo, že členové komunistické strany nahlas říkají, že nemají koho volit, to říkají někteří, když jsou volby, a někteří dokonce říkají nahlas, že volí jiné politické subjekty. Tak to se v dějinách naší strany ještě nikdy nestalo. Já nepamatuji z žádného, teda za svůj život, já jsem členem strany téměř 50 let a příští rok to bude 50 let a samozřejmě jsem hovořil s řadou lidí, kteří pamatovali první republiku a dobu, kdy já jsem byl malý kluk a jako dospělý a účastnili se všelijakých politických šarvátek. Leco jsem od nich vyslechl, aby desítky a desítky jenom mě lidí, mě osobně řeklo, že nevolili Komunistickou stranu Čech a Moravy, protože zásadně nesouhlasí s tím, či o ním, tak to je skutečně signál mimořádně alarmující. No a jak vidíš, tak se postupujeme, to no, jedeme dál a my, kdo říkáme, že proboha, pojďme rychle provést změny, které nazrály dávno nebo může být pozdě, tak jsme soustavně ostrakizováni jako nějací kverulanti, co se prýženou za já nevím, kariérou nebo za čím. My to děláme zadarmo, na rozdíl od těch, kdo nás tak to osočují. A ještě do toho vkládáme svoje peníze do všelijakých cestování a tak dále. Nebo napříč republikou a do placení webu a tedy prostě nástrojů, když pracujeme. Takže ta křižovatka se blíží. Česká republika je zemí, kde to bez nějaké bojovné levice nebude, nepůjde. My nejsme země, kde by to zaniklo. A konec konců třeba i nedávno v Polsku, kde ta takzvaně postkomunistická strana vypadla úplně z parlamentu a byla úplně mimo. A kde dneska je ta malilinká komunistická strana, která tam přežila, stíhána všelijak trestně za to, co si vůbec dovoluje říkat něco nahlas. Tak najednou se narodila nějaká nová levice a získala ve volbách posledních 12%. To není čistě komunistická strana, ale je to v zásadě levicový subjekt. V řadě směrů se s ním dá souhlasit. No a bum, a má 12%. Já jsem hluboce přesvědčen, že pokud to lidé, kteří ze živého Boha nechtějí, abychom hráli nějakou významnější roli v politice KSČM, lidé jako jsem já, tak pokud to dovedou tam, kam to vedou, tak ono se prostě něco stane. Já tady nebudu vyzrazovat roztodivné plány a nápady, to je příliš předčasné. Tady nějaká bojovná levice, která bude směřovat za hranice kapitalismu, prostě bude. Když to zhořou definitivně tihle hoši a dívčiny, tak hold, to bude muset být jinak. To bylo řečeno jasně. Máme tady telefonát, tak já ho vemu. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se? Dobrý večer. To bylo řečeno jasně, já se myslím. Máme tady telefonát, tak já ho vezmu. Dobrý večer, slyšíme se? Slyšíme se? Dobrý večer. Já bych prosil, abyste hovořil a stišil si rádio. To... Haló? No, povídejte. Haló? No, povídejte. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer. Pane Skálo, Václav z Plzně, já bych tak nějak se zastal těch komunistů, těch bývalých, těch stálých, kteří tam jsou. Byly dva druhy. Jedni vylezli okamžitě ze strany, když
když 14 šla domů. Druzí tam zůstali a prostě jsou to stranicí a říkají, já jsem KSČB kdysi dávno a nebudu vystupovat kvůli nějakým idiotům, kteří jsou nahoře. Prostě v té straně jsem byl a s tou stranou zemřu. A těch si celky vážím. I kdyby jim bylo 90, kdyby byly 105 let. Je to jedno. Ale pravdou je, že za svůj život jsem poznal vlastně příkoří komunismu a taky jsem poznal komunisty, kteří byli naprosto světový skvělý. A když idioti, kteří se chtěli vlít nějak do přízně dostat, tak těm straničtí funkcionáři a vysocí, oni jim říkali třeba, proč třeba v těch Slušovicích to tak jde a proč to nejde jinde, tak on jim říkali, on klidně odpověděl, Slušovice je pokus KSČ to změnit. Nemůže to být okamžitě všude. Nesrovnávejte a nekritizujte zemědělce, kteří dělají svou práci dobře a nesrovnávejte se Slušovicema. Slušovice jsou něco jako takový výzkum. Ale tak to bylo všude. A de facto, když to vezmete zpětně, tak já nevím, pane Václave, prosím vás, položte otázku. Bylo to rychlý, byly špatné věci, ale začalo se to zlepšovat. Začalo se to zlepšovat. Tak a tím končím. Díky, naschle. Naschle. Tak to nebyla otázka, já bych poprosil. To byla otázka, já se krátce vyjádřím. Ježišmarja, já jako marxista říkám Ježišmarja. Já jsem se ty řekl jasně. Já si lidi, kteří jsou za horizontem svých sil, za zenitem svých sil a chtějí s prominutím umřít jako komunisti, já si jich velice vážím. Nikam nepřeběhli a dělají to málo, co dělat prostě ve svém životním stádiu, zdravotním stádiu dělat mohou. A je třeba jim dělat vše pro to, aby odcházeli ze života jednou s dobrým pocitem, že něco vykonali užitečného a zůstali součástí té partie a nikam nepřeběhli. Ale to je přeci jenom jedna část. Tím to nemůže skončit. S touto dobrou vírou se nemůže kupčit. Nemůže se to brát jako a vidíte, my vám vycházíme vstříc a co po nás ještě chcete. Takhle to přeci není. Ta strana musí být životaschopným subjektem dneska. Samostatným, svébytným. Musí hýbat politikou jaksi ze svých vlastních pozic, s oporou v náladách většinových lidí, kteří mají svoje životní problémy a vědí, že souvisí s dnešní dobou a ne s něčím jiným. To je ta slabina. Pokud je o Slušovice, Ježišmarja, František Čuba byl geniální manažer a dokázal mimochodem, že skvěle lze řídit podnik naprosto špičkově v podmínkách socialismu. Naopak kapitalismus Slušovice zrujnovali. Ty Slušovice byly zrujnovány Václavem Havlem a dalšími postavami, které nemohly přenést přes srdce, že za socialismu tu existoval a prosperoval tak neuvěřitelně špičkový podnik. Ano, je to pravda, s tím naprosto souhlasím. Byl zlikvidován celá záměrně, já si pamatuju, jak Václav Havel hřímal proti Slušovicím. Je to tak. Pepo, mám tady další dotaz. Zdravím Vladimíre i pane jmenovče Josefe, který je v KSČM, bohužel snad jediný, koho si vážím. Dotaz. Věříte, pane Skálo, že máte alespoň nějakou šanci dostat se do čela v příštích komunistických volbách, tedy vnitřních? Už slýchávám, jak vystrkují růžky různí kandidáti a promiňte, jsem dost skeptický, píše Josef Žižka z Českých Budějovic. Skeptický jsem já. Přesto se to nemůže vzdát. Víte, kdyby po mně nechtěli desítky a desítky a stovky lidí, že se to vzdát nesmím, tak bych možná uvažoval trošku jinak. Ale já cítím něco na způsob morálního závazku vůči lidem, kteří vidí, že to jde šejdrem
a že si to strana s takovou historií, samozřejmě i chybami a věcmi, které se stát neměly, ale také gigantickými výkony a obrovskými průlomy pokroku, prostě nezaslouží. Takže já vykonám ze své strany vše, co budu moci. Když to prohraju, tak to prohraju, bohužel, no, tak já se z toho nezblázním. A otázka není, co se bude dít s Josefem Skálou. Otázka zní, co se bude dít s českou levicí. A už jsem se před chvíli vyjádřil jasně. Já osobně si nemyslím, že smí zaniknout. Já osobně si nemyslím, že smí dopadnout žalostně, tak jak jí to bohužel hrozí. Já jsem hluboce přesvědčen, že pokud by to ti, kdo to chtějí za každou cenu betonovat a válcovat, jak to dělají dnes, dokázali dovést až do tedy vítězné porážky, abych si zažertoval, tak bude třeba skutečně nějaký plán B. Jsem připraven do toho být. Já teď dodám svoji vlastní otázku. Já nevím, jakým způsobem vím o tom, že jsou nějaký volitelé, kteří potom na tom sjezdu volí toho, to předsednictvo. Není možné, aby tam dali hlas všichni členové KSČM, koho by si oni přáli jako předsedu této strany, a tam potom ti volitelé by museli být vůči té členské základně nějakým způsobem povinováni. Nestálo by za to, já vím, že to tak asi není ve straně, ale nestálo by za to nějak se pokusit o to, říká se hlas lidů, hlas boží, tak proč neskusit tu takovou tu věc, protože já také se domnívám, že pokud by KSČM měla být v parlamentu, a já si myslím, že levicová strana v parlamentu má své místo, tak jedině s Josefem Skálou v čele. Já tam jinýho člověka s takovými názory, který máš, ty neznám. Já děkuju za lichotivá slova, ale rád bych, a to velmi upřímně dodal, že lidí, kterým není pochutí to, co se se stranou děje, a psali by si změnu, je samozřejmě nepoměrně víc. Já jsem dvakrát se utkal ten post, nějak jsem mediálně aktivnější, připustme známější, i díky Svobodnému rádiu, a dobře, tak moje názory jsou viditelnější a lidé proto adresují svá přání a tak dále častěji mě než některým jiným. Ale samozřejmě to není tak, že tady jeden solitér Josef Skála a vedle něj poušť, tak to v žádném případě není. Z druhé strany je pravdou, teď to vyzní možná hloupě, ale že do takto vysoké pozice, zejména v situaci, kdy se nedaří, kdy bude krize, kdy bude spousta nových náročných výzev před námi, politický začátečník dost dobře nemůže jít. Může, ale je to velmi riskantní. A má to ještě jeden rozměr, který já říkám některým horkým hlavám v našich řadách, kteří, když to vidí, tak taky se utrhnou někdy ze řetězu a začnou křičet, já budu kandidovat za předsedu. A myslí to i dobře. Já vždycky říkám, hele, nic proti tomu, jako klidně to zkus, ale rád bych tě upozornil na jednu věc. Víš, kde se dělá, kde prochází politik takto vysoce postavený, zejména teda z komunistické strany, testem, zkouškou, ohněm? No kde? No není to před obchodákem s letákama někde v okresním městě. Je to na televizní obrazovce. A zkus si rozmyslet, a předozval svým mikrofonem, a zkus se zamyslet nad tím, mu říkám, zda se opravdu cítíš na to, že tě pozvou jednou, dvakrát, třikrát do České televize, tam ti nastražejí past v podobě nějakých zákeřných otázek, ty začneš koktat, a když to uděláš dvakrát, třikrát, tak je to tvůj konec, ale tvůj konec na furt. To prostě jednou se takto zapíšeš a už tě tak lidi budou brát. Ano, je to pravda. Takhle to prostě dneska je, bohužel. Pochopitelně, že když by přišel do čela komunistické strany nějaký mladší rebelant, který má srdce nalevo a myslí to velmi upřímně, ale je ještě neskušený, takže se k němu ty redaktoři, moderátoři budou chovat úplně jinak,
než se chovají ke svým miláčkům typu Miroslava Kalouska, ale i ke svým miláčkům typu Jiřího Dolejše. No. Čili to jako ten tam bude tam grilován ve vlastní šťávě a pokud nezvládne první 2-3 pokusy, tak je to jeho konec a bohužel se to velmi, velmi vážně podepíše i na osudu té strany samotné. Tak to je jeden z důvodů, proč to nelze udělat metodou pokus omyl, dejme tam hlavně mladou tvář, ono se uvidí. No, může se to tak udělat, ale to riziko je gigantické. Viděli jsme to nakonec u evropských voleb, jak kandidát do Evropského parlamentu za KSČM na čísle 3, jakým způsobem se snažil, a ne snažil, ale on to opravdu udělal, narušil setkání evropských politiků a SPD v Pražském Václaváku. Tehdy si KSČM hodně mezi lidmi, a to ani ne, že by byli přímo příznivci SPD, ale tím, jakým způsobem to tam dělali, tak si hodně pohoršili, protože komunisté většinou trpěli tím podobným, že jim jejich třeba na 1. máje nebo tak, takhle jim někteří lidi kazili jejich mítingy, no a teď k tomu samému stáhli oni a poškodilo to v podstatě před těma evropskýma volbama, si myslím, poškodilo to to KSČM víc, než oni poškodili jméno SPD. Máš asi pravdu, Vladimíre, nejsmutnější na tom příběhu je, že tahle parta našich mladých chlapců a dívčin to dodnes v podstatě nevyhodnotila takto a považuje to svoje vystupování tehdejší za nějaký projev hrdinství a jaksi velmi milý, bojovného antifašismu. A dokonce, nebudu to skrývat, má vůči mně, kdo jsem se proti tomu postavil velmi energicky od počátku, a ty to víš. Vím. Petrovi Burešovi, který učinil to tež, náš kolega, který ho znáš ze Štětí. A výborný člověk, ano. Tak mladý, prostě perspektivní náš funkcionář a zároveň schopný pracovník zahraničního obchodu, tak jak si se na nás dívají, tak trošku skrz prsty. Já kvůli tomu žádné tanečky dělat nebudu, protože to byla chyba. Pokud na to naši mladíci nepřijdou, tak bohužel budou škodit sobě i nám všem i nadále. A já jenom se snažím trpělivě jim vysvětlit, že takhle se politika nedělá. Ano, je to tak. Dáme mu další otázku. Dobrý večer, pánové. I můj velmi inteligentní učitel, ředitel školy, nám říkal, že všichni studenti se dožijeme komunismu, kdy každý dostane to, co bude chtít bez ohledu na zdroje země. Jak to vlastně mysleli naši otcové s komunismem, když většina lidí má tendenci hromadit majetek? Ptá se Pepa z Liberce. O, to je pozvánka na hodně dlouhé diskuzi. Doporučoval bych Pepovi z Liberce, aby si zalistoval v dílech, směrodatných dílech Karla Marxe, kde je vysvětleno, co se má na mysli pod pojmem komunismus. Mimochodem, dnes je to docela obtížné ty knihy někde sehnat, ale a tím sdělí možná důležitou informaci. Existuje na internetu web, který má název Marxism, jako anglicky marxism.org, a když se tam člověk proklikne, tak tam jsou různé jazykové mutace. A je tam také česká mutace. A velmi si vážím lidí, kteří dokázali oskenovat stovky a tisíce stránek prací našich zakladatelů a klasiků, míněno komunistického hnutí. A tam přirozeně jsou i spisy, v nich se lze dočíst z první ruky, jak to zakladatelé našeho kréda opřeného o vědu mysleli. Tady se stala jedna věc nepříjemná a špatná a ta se stala poté, co zemřel Stalin. Sovětský svaz po válce měl našlápnuto k mimořádně dynamickému rozvoji. To šokovalo i Západ, že země tak zmasakrovaná a zdecimovaná nacistickou agresí a mimořádně hrdinným bojem proti ní dokázala obnovit svou ekonomiku tak rychle a zahájit nový dynamický růst. A tehdejším plánem bylo jít skutečně vlastní svébytnou cestou,
která by neustále stupňovala vlastní, říká se tomu někdy historická iniciativa nebo civilizační iniciativa, jít svojí cestou, neopičit se po někom a jít prostě neustále svojí cestou. A součástí třeba té cesty bylo, že byl neustále tlak na snižování výrobních nákladů a další rozvíjení technologického pokroku. Pomlouvání socialistické éry naší i sovětské a tak dále je postaveno na velké lži, že snad tehdy se usilovalo nějaké ukazatele, které vlastně vedly k plýtvání a podobně. Nic z toho není pravda. To nastalo po Stalinově smrti. To nastalo s nástupem Chruščova a lidí jeho typu, kteří vymysleli tu teorii takzvaného kultu osobnosti a v podstatě skrčovali celou řadu věcí mimořádně perspektivních. Uvedu příklad, který většina posluchačů asi nezná. Hned po válce, a měl v tom prsty výrazně i sám Stalin, se přišlo s projektem velkého zalesňování sovětského území v takových pásech, které by bránily, řekl bych, erozi a větrné erozi, to znamená, když vyschne půda na těch dlouhých planinách, se zvedne vítr, no tak ta zemědělská půda, která je hodnotná, mizí kdesi a pak ji odnese řeka a podobně. To se začalo ve velkém a dokonce první roky poté, co to bylo zahájeno, tak se produktivita nebo, řekl bych, výnosy zemědělských plodin a tak dále znatelně zvýšily. Jen co Stalin umřel a nastoupila tohle ta parta, tak to všechno bylo zrušeno. Čili a do toho přišel šílený nápad Nikity Chruščova, který přišel s verzí, že do roku 1980 budeme žít v komunismu. Takže přesně člověk, který v podstatě zrušil velké rozvojové plány a začal provádět politiku, která se do značné míry opičila po tom, co bylo kde jinde a chtěla soutěžit v tom, v čem Sovětský svaz v té době například v nějakém spotřebním luxusu, což dobře po válce nemohl, tak zároveň vyhlásil heslo, které nás dodnes diskredituje, že do roku 1980 budeme žít v komunismu. Bohužel. Bylo by to na delší debatu, ale možná to řeknu tak. Kapitalismus na své vlastní půdě už žádné zázraky nesvede a naopak čekají ho velké krize. A znovu vyvstane otázka, co tedy dál. Jak má vypadat ta postkapitalistická společnost? A tam se můžeme radit o tom, co z toho, co napsali kdysi moudří housáči Marx a Engels, bude znovu živou inspirací. Zmínil jsi Josefa Vissarionoviče Stalina, tak já poskytnu k tomuto tématu jeden citát Winstona Spencera Churchilla, který prohlásil, bylo to před válkou, bylo to v roce 1938, obdivuji politika typu Stalin. Převzal velmi zaostalou zemi a udělal z ní velmoc. Tak ten samý Churchill, Vladimíre, šel v roce 59, jako velmi starý pán, už bylo mu přes 90, jestli se nemýlím, přestože byl už členem, jak si za zásluhy horní sněmovny, tak šel na zasedání dolní sněmovny britské. Bylo to rovných 80 let, nedožitých 80 let Josefa Vissarionoviče Stalina a pronesl tam projev, jak si na toto téma. Ten projev je mimořádně zajímavý a opakuje tuhle verzi, on dokonce říká, že převzal zemi, tam říká, že převzal zemi s dřevěným rádlem a změnil ji v atomovou velmoc. Tam zní takhle ta věta. Takhle, ano. Já jsem to řekl zkráceně. Ty jsi to řekl to. A uvádí tam celou řadu další, nechci s tím zdržovat. Já nechci tady, Stalin nebyl pán Bůh ani na člověk, nic na ten způsob. Byl to mimořádně schopný státník v mimořádně kruté době a i za jeho vlády, když to tak řeknu, byť on byl předsedou vlády až od roku 39, do té doby byl pouze tajemníkem stranickým, tak jistě, že měl nemalou moc, zejména ve 30. letech, ve 20. ještě tolik ne. Tak Sovětský svaz dosáhl gigantických průlomů civilizačních, modernizačních a tak dále. A děly se i věci, které se stát neměly. Ano, to nikdo nepopírá. A jsme jediní, kdo se k ním staví věcem, které se naším jménem stát neměly čelem. Zkuste se zeptat liberála, konzervativce, klerikála, takzvaného reformního levičáka, jak se staví k ničemnostem a zločinům, které se odehrávají jejich jménem dodnes.
budou se tvářit, že se jich to netýká. Jinak my si uděláme jeden pořad jenom o Stalinovi, protože to bude velice zajímavé téma, Pepo. Já jenom k jednu větu k tomu. Já jsem měl příležitost vystupovat teď na mezinárodní konferenci v Minsku, která se toho také týkala. Měl jsem tam projev, který byl tam s velkým zájmem si přijat a vyjde ve sborníku i v Moskvě v jednom. Já jsem ten projev nazval provokativně Cirkus na téma stalinismus jako zbraň hromadného ničení. Hmm. Tam jsem vypočítal, když z jedné strany nikdo nikoho nechce glorifikovat, ale z druhé strany všechny ty žvásty, které se na toto téma vedou už 2/3 století, pokolik strašlivě ublížili. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, teď můžete hovořit. Haló, dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, pane Skálo. Tady František z Moravy. Já mám teď takovou otázku, která zrovna se netýká toho tématu, co probíráte, ale existuje knížka, která se u nás nesmí vydávat, a kterou sepsal pracovník CIA Pavel Polanský na základě prostudování Třebelnského archivu pojednávající o koncentračním táboře v Letech. Ten pracovní tábor byl postavený na žádost otce Karla Schwarzenberga v roce 1939. Jak už posluchači ví, první tam pracovala židovská inteligence, pak tam byli nahnáni cigáni. Původně ten pracovní tábor byl postaven pro 380 lidí. Pane Františku, poté... prosím vás, zestručněte to. Tohle to všechno už jsme tady říkali, já jsem to dokonce citoval. Já jsem čekal skoro 5 minut na to, než se mohl promluvit. Pane tak, Františku, čekal jste 1:47. No, dobře. No a poté tam bylo nahnáno přes 2000 cigánů, že byla tam minice. Já bych znova poprosil o otázku, prosím vás. Ano, takovým zvěstem, že matkám byli odebíráni kojenci. Vážení posluchači, pan František si nedá říct, musím ho vypnout, protože já to tady znova opakuji. Čas našeho hosta je vzácný a dlouhé, nic neříkající projevy, navíc o problému, který jsem tady řešil v celém samostatném pořadu, bez otázky, já hold nebudu trpět a tolerovat. Nezlobte se na mě. Tak teď jdu na otázku. Dobrý večer, pane Skálo. Co to bylo za tu televizi za 10? Kdyby to nebylo super, rozhodně by to neuškodilo i jiným podobně smýšlejícím a určitě by to nebyl provar. Tak radši pod Filipem kebabárnu v sídle politických vězňů. Zdraví Petr z Dětkasu. Tak pokud nebo tu kebabárnu, to mě také mrzí. Já osobně, kdyby to záleželo na mě, tak bych tam instaloval levicovou kavárnu. Ta lidé, kteří neznají ulici politických vězňů a naše sídlo, já jim to přiblížím. To je ulice v centru, není až tak frekventovaná, je velmi blízko Václavského náměstí. A v předním traktu toho celého objektu, kde KSČM sídlí, její centrála, je opravdu jakási kebabárna. A to je ideální místo pro nějakou levicovou kavárnu, kde by chodili, kde by viseli obrázky Che Guevary a Fidela Castra a možná Sartra a já nevím, prostě takových symbolů jakéhosi rebelanství. A byly by tam nějaké knížky a nějaké programy a pořádaly by se tam nějaké diskuze a tak dále. Místo toho je tam banální kebabárna. A pokud je o tu televizi, tak byla to regionální televize. Regionální televize, kterou si nakonec teda koupili přátelé z toho seskupení Parlamentních listů, z celého toho holdingu a tam je provozována, ale je provozována skromně, my jsme ji mohli provozovat mnohem jaksi výrazněji, protože pro Parlamentní listy to není hlavní médium, pro nás by to bylo hlavní médium. A znovu opakuji, ta televize existovala 5 let tu chvíli, já jsem přinesl možnost koupit ji za 10 milionů, je celoplošná, tedy ona byla v základní nabídce, nevím, jak je to teď, to jsem se nedíval v poslední době, ale byla v základní nabídce
jak po, přes satelit, tak po kabelu, tak tím takzvaně terestriálním přenosem, to znamená to, co lidé běžně buď ze společné antény nebo na vlastní antény chytají televizní signál. Ona žila z reklamy, žila z ní úplně, nebyla zadlužená a neustále zvyšovala bez jakýchkoliv dluhů svůj obrat, ale ta hlavně svůj akční rádius. A ve chvíli, kdy já jsem tu příležitost přinesl, tak měla podle Peoplemetru kolem 500 000 pravidelných diváků. Mohli jsme to rozvíjet dál, mohli jsme být úplně jinde, než dneska jsme. Řekl jsem i na rovinu, když jsem k tomu byl donucen další nejapností mého rivala, co bylo příčinou toho, že jsme to nekoupili. No tak zkuste si představit, že by tady byla televize nezávislá opravdu, celoplošná. A v té televizi by se střídali lidé, kteří se střídají třeba tady u Vladimíra Kapala. Lenka Procházková, Oskar Krejčí, Luboš Blaha, Honza Keller, Petr Žantovský, Standa Novotný, Moje maličkost, lidé tohoto typu, kteří normálně zejména do České televize samozřejmě zváni nejsou. V tu chvíli by vzniklo úplně jiné prostředí a dovedu si představit, že by se cítil nepříliš příjemně, by se cítili nepříliš příjemně ti, kdo mají nyní monopol na to, aby jaksi zosobňovali levicovou politiku na televizních obrazovkách, protože, abych nemluvil o sobě, vedle takových velikánů, jako je Honza Keller nebo Lenka Procházková nebo Ilona Švihlíková a tak dále, by pochopitelně, jak si to srovnání vyznívalo pro Leckého docela nepříjemně. Tak, v podstatě to bylo zamítnuto lidmi, kteří nebyli příliš prozíraví, abych to řekl diplomaticky. Z hlediska svých osobních zájmů byli možná velmi prozíraví, a z hlediska zájmu levice byli velmi neprozíraví. Přesně tak. Jinak jenom malý dodatek, já tady tvrdím a lidé a děkuju za to našim posluchačům, protože mi neustále posíláte maily, kde všude se objevují kebabárny a je jich tady jako maku. A já tvrdím jednu věc, všechny kebabárny dělají muslimové, nebo řeknu 99,99%. A ti muslimové 10% svého zisku musí posílat muslimským obcím. Z toho jsou potom financovány všelijaké nepravosti, atentáty, trestné činy, zabíjení, já nevím, co ještě. A navíc, každá tato kebabárna je taková tajná buňka islamizace, postupné islamizace České republiky. Takhle totiž s těmi kebabárnami muslimskými to začínalo ještě dávno před migrační krizí v západní Evropě. Že by byly různé a byly sázeli se tam muslimové a my jsme to se ženou zažili na vlastní kůži ještě před tou muslimskou invazí v Paříži, kde kam jsme omylem zašli, že jsme to nevěděli, neznali. A taky všechno jinde bylo zavřené. Seděli tam ortodoxní Arabové, muslimové a nebylo nám tam dobře, že jsme to ani nedojedli a radši jsme vypadli, protože jsme dívali se na nás strašlivým způsobem. Takže v sídle politických vězňů, v sídle KSČM je nasazená muslimská buňka. Tak to prostě, Pepo, je. Nevím, jestli zrovna i oni tak jsou. Obecně je pravda, že to ta infrastruktura jejich vlivu se vytváří i touto cestou, to ti potvrdím. Má to ještě jeden u nás nepříjemný, řekl bych, takový detail. Zatímco, jak si vzpomínal, když jsi se chtěl najíst relativně levně a přitom sítě, co já vím, v Německu nebo ve Francii, tak v těch kebabárnách, zejména tureckých a jiných, si se najedl za zhruba polovinu nebo třetinu peněz, jako v nějakém francouzském restaurantu. A nasytil si se, nebylo to sice nic luxusního, ale v podstatě si se dobře najedl. To o těch kebabárnách v Praze neplatí. Ty kebabárny nejsou nic levnější než restaurace. Ano. Tak dále, čili v tom jsme ještě znevýhodněni. A jinak je pravdou, že bohužel ta infrastruktura se vytváří. Všem vřele doporučuji knihu, možná toho posluchače šokuje. Je pravicový, v zásadě pravicový sociolog, ale velmi sečtělý a produktivní muž, zvaný docent Petr Hampl.
napsal, vydal v loňském roce knihu Prolomení hradeb. Velmi každému doporučuji, ať si ji přečte. Ta kniha jde až na doraz a říká, co všechno nám hrozí, pokud se nezmění ta šílená politika vůči migračnímu chaosu. A jsou to předpovědi mimořádně nepříjemné. Jinak, jenom pro tvou informaci, Prolomení hradeb, protože Petr Hampl je tady za prvé kamarád a za druhé tady je častým hostem, tak knihu Prolomení hradeb jsem tady četl celou na pokračování, jenom s tím rozdílem oproti normálním pořadům, že to nebylo uchováváno v archivu, ale jenom, aby se lidé dozvěděli, co všechno tam je, protože z toho hodinového přednesu nebo 50-minutového přednesu si pamatuje a aby tu knihu kupovali. A příští týden, vážení přátelé, začnu číst na pokračování další knihu Petra Hampla, kterou jsem od něj dostal. Takže sledujte náš program, bude to zase velmi zajímavé čtení. Tak. Tu ještě nemám, Vladimíre, to dobře, že mi to říkáš, musím si opatřit. A já bych tě chtěl požádat o jednu věc. Té knize Petra Hampla, budeš si pamatovat, je stručná, ale velice hutná předmluva Honzy Kellera, tedy levicového sociologa. Jinak teď jsem si tam skočil pro tu knihu. No. Jsou to kapitoly z buranské sociologie a volné úvahy. Poctivost a kreativita s předmluvou krále blogerů Ladislava Větvičky, dalšího našeho hosta, který tady u nás vystupuje. Výborně. Tak a já bych měl k tobě jeden námět, chceš-li třeba i prosbu. Ano. Taky za Keller vydal novou knihu, už asi 25. nebo kolikátou. Jmenuje se Společnost věčného mládí. Vzhledně doporučuji, aby si ji opatřil a neříkám celou, ona má silnější ještě zřejmě než titul Petra Hampla, ale je mimořádně zajímavá, takže možná alespoň nějaké výňatky z ní bych velmi doporučoval. To je totiž vázáno na povolení od autora, protože tady zařídí, je autický záten, takže já mám povolení od Petra Hampla to takhle udělat a když třeba jsem četl knihu od náčelníka štábu zemské domobrany Aleše Přichystala Přežít nebo zemřít, manuál pro zlé doby, tak tam musím mít výslovné povolení to takhle číst bez archivu a to mám i od Petra Hampla, takže je... Jestli chceš, Vladimíre, já se Honzy Kellera zeptám, zda by s tím souhlasil, případně mu dám na tebe spojení a když tak, ti dá souhlas, tak můžeš to nějaké zajímavé pasáže také přednést. Dobře, tak to bych byl rád, díky. A teď tady mám další velice závažný dotaz. Dobrý večer, pánové. Mám dotaz na pana Skálu. Co říkáte postoji pana prezidenta k prohlášení ministerstva zahraniční Ruska k 21. srpnu, kdy pan Zeman zvažuje návštěvu Ruska příští rok v květnu? Poznámka k předešlému. Dnes se mezi lidmi už na komunisty nenadává. Dnes se o nich vůbec nehovoří. Děkuji, Leoš. Začnu tou druhou větou a to je nejhorší ze všeho. Ano, já to říkám a to moji rivalové ve straně strašně neradi slyší, že nikdy jsme lidem nebyli šumafuk. Vždycky se společnost, řekl bych, rozpadala na několik podskupin. Někdo nás měl rád, někdo nás respektoval, někdo nás nemusel buchvíjak a někdo nás nenáviděl, když to velmi zjednoduší. Dneska jsme většině lidí úplně šumafuk a už se nás úplně přestali zajímat. Ano. A to je politickou stranu našeho typu to nejhorší, co jim může potkat. Pokud je o ta stanoviska pana prezidenta, mě osobně to velmi mrzí. Přeci jeho devizou bylo to, že se neohýbal před tlakem ze západních jaksi končin. A dokázal si vůči Rusku zachovat relativně svébytnou pozici, relativně, nepřekračoval jisté meze, ale měl férový, jaksi konstruktivní vztah se svým moskevským kolegou, účastnil se různých oslav a tak dále. Pokud je bouře ve sklenici vody, o níž byla řeč,
záminkou pro takovéto kroky nebo změny rozhodnutí a podobně. Myslím si, že se tím pan prezident blíží. Já jsem četl stanovisko Ministerstva zahraničí Ruské federace. To stanovisko není zdaleka tím, co se prezentuje české veřejnosti. Jsem přesvědčen, že pan prezident má jistě přístup a Rusku ví dobře, kdyby mu to nikdo nepřeložil, k autentickému textu toho stanoviska a nevím, proč, to mě velmi mrzí, proč zaujímá najednou prostě takové jakési vyhýbavé, uhybné kroky, to si myslím, že si tím možná ho pochválí kavárna, toho přeci nestojí. Já chci věřit, že pan prezident Zeman nestojí o pochvaly pražské kavárny. Já se musím přiznat, že já jeho postoj taky nechápu. Navíc, když právě pražská kavárna a podobný navrhli v parlamentu udělat památný den na okupaci sovětskou armádou, tak to není pravda. 21. srpna nás nepřepadla sovětský svaz. Přepadlo nás 5 států Varšavské smlouvy, tak by to mělo znít takto, když to tady se to všechno jenom konkretizuje. Ale teď máme telefonát, pan posluchač nebo paní, nevím, čeká, tak prosím, můžete hovořit. Slyšíme se, můžete hovořit. Dobrý den, pane Kapala, slyšíte mě? Ano, slyším, povídejte. Já vás neslyším, já jsem upřímně neslyšela teďka ani vaši poslední konverzaci s panem Skálou, ale každopádně vás zdravím. Tady Ivana Kaningimová, já jsem skutečně neslyšela, ačkoliv poslouchám jen na telefonu, tak jsem neslyšela, co jste se poslední dobou říkali. Každopádně chci pozdravit pana Skálu. A jenom jsem chtěla říct, že velký problém je v tom, že jak pan Skála, tak například další lidé, jako je paní Marta Semelová, jsou označováni za stalinisty. A je tady deformace pojmu stalinista a proto vlastně každý mladý člověk, který dneska uslyší komunista, tak prostě okamžitě je to negativní pojem. A já se domnívám, že v tomhle je trošku problém, že tady by bylo potřeba nějakým způsobem to vyřešit, vysvětlit, což já se snažím, ale prostě bohužel je tady ta široká dehonestace toho pojmu stalinista. A chtěla bych odkázat na vaše vysílání a na vaše pořady opravdu o Stalinovi. Děkuju, pane Kapala, protože já vás absolutně neslyším, nebudu vás zdržovat. A zdravím moc pana Skálu i vás. Děkujeme. Naschledanou. Děkuji, posluchačce, má pravdu, ano, dneska nálepka stalinista je v očích řady lidí vážnějším problémem, než kdyby člověk byl vysloužilým generálem SS nebo bývalým gestapákem. Takhle daleko to prostě došlo. Já to svoje vystoupení na těch dvou konferencích mezinárodních jsem zahájil dvěma větami. A sice větou, že Stalin prý si liboval ve vlastním kultu, ale ku podivu, i kdyby tomu tak bylo opravdu, tak by asi kanonizovali pojem stalinismus, ale pojem stalinismus od samého počátku je hanlivou nálepkou. Trockým počínaje až po Gorbačova. Ale to by bylo samostatné téma. Vladimíre, velmi vítám tvůj námět, že bychom někdy mohli toto téma probrat meritorně, ano. Protože historiografie posledních 20-30 let udělala obrovské pokroky. A řada věcí, které se nám líčily po desítky let, určitým způsobem byla totálně vyvrácena a ukázalo se, že to bylo úplně jinak. Já hltám ty knížky, desítky jsem jich přečet a myslím si, že to může být docela zajímavý pořad. Můžeme se k tomu někdy vrátit. Já ti jenom, ano, vrátíme se k tomu. Já jsem tady už měl pořad Stalin jinak, ale teď jsem dostal k Vánocům knihu Jiřího Šifrína Bůh synergie. Znám ji velmi dobře, ano. Takže si právě čtu. A dozvěděl jsem se tam některá zajímavá fakta, na kterými se musím usmívat, protože když slyším, jak se smějou ti mladí, neznalí, že tam žijí
trusku v zemliankách a já nevím, jako ve středověku, tak oni třeba netuší, kdo přinesl do západní Evropy koupelny, budování koupelen. Byli to Napoleonovi vojáci, kteří přežili z té Grand Armée, kteří přežili to ruské tažení a byli unešeni v těch carských nebo v těch bojarských sídlech šlechtických těmi koupelnami, které oni neznali. Protože Rusko to znalo, carské zaostalé Rusko to znalo, Evropa ještě ne. To je jenom takový fakt, který se tam historicky dočetl. Já se s autorem té knižky dobře znám, je to velmi zajímavý chlapík a on má další plány. Já se mu snažím mi tak trošku pomoct některými zdroji, čímž nechci zveličovat nějak svoji roli. On je samorost, je to pozorný člověk, hrozně moc toho přečetl, má vynikající ruštinu, čili ty zdroje on zvládá ve velkém objemu. A takže se těším na jeho další tituly, ano. Tak jo. Pepo, máme po 9. hodině. Já díky za to, že jsi si na nás udělal čas. A každopádně ten pořad o Kobovi určitě uděláme, protože já považuji za správné, aby se říkala na Svobodném rádiu pravda. Dobře. A tady se o Stalinovi v České republice a vůbec v západní Evropě lže. Strašně dlouho, no tak je to, ta strašně demonizace sleduje zcela. Přesně, správně jsi to řekl, od Chruščova počínaje. A ještě jednu poslední otázku. Vysvětli mi, jak je možné, že v současné době Západ vůbec nenadává na Lenina, na Chruščova, na Brežněva, ale všichni mají plná ústa nenávisti na Stalina a Putina. Tak jistě tak, protože jsou to lidé, kteří v Rusku a tehdy Sovětskému svazu ještě většímu dali suverenitu, dali mu nějakou důstojnou existenci a dali mu šanci příznivě ovlivňovat i okolní svět. Toho pochopitelně některým lidem rozhodně nevoní a proto jsou terčem neskutečných nesmyslů často a tak dále. Přitom já chci znovu zdůraznit, historie není černá a bílá, tam se staly i věci, které se stát neměly. Nikdo soudný to nebude popírat. Ale až ten pořad uděláš, Vladimíre, zkusíme rozmotat klubička, odkud to vzešlo, kde se to bralo, kdo tomu foukal, jak si kdo tomu napomáhal, často velmi proradně z druhé strany a tak dále. To ano, uděláme. Uděláme, každopádně teď ještě v lednu to uděláme, vozvu se ti. Jenom bych chtěl říct, jak Lenin byl samozřejmě instalován západním Rothschildy a západním německým kapitálem především. To je známá věc. Všichni ostatní taky, včetně Gorbačova, který byl jejich. Ale jak Lenin, ten trochu, ale hlavně Stalin se jim vymknul. Stalin si začal dělat to, co uznal dobré pro ten svůj lid, pro ten Sovětský svaz. A to též udělal Putin. Když ho tam, aspoň tak jsem to četl, instaloval a navrhl ho tam ožralý Jelcin, tak si říkal, je to mladý člověk, KGBák, který bude zase skákat tak, jak bude Amerika a Západ pískat. A ejhle, on se vzepřel a udělal opět z rozvráceného Ruska velmo. To je taky velký díl pravdy. Malinko se budeme lišit názoru a to si povíme potom. Pokud je o toho Lenina, bylo to ještě trošku složitější a to nevadí. Nemusíme mít třeba i úplně stejný názor, tak už to jistě, chodí. Jistě, tak to chodí, ale každopádně si o tom popovídáme. Takže dobře. Pepo, ještě jednou díky za Svobodné rádio a věřím, že i za naše posluchače ti do nového roku 2020 přeju hodně sil, hodně štěstí, hodně zdraví a hodně, řekl bych, zarputilosti, aby si vytrval ve svém nelehkém boji. Děkuju moc, já popřeju tobě také pevné zdraví a samé důvody k radosti a všem posluchačům. A jak jsem ti poslal i písemné přání k svátku roku, děkuju. V suverénější a spravedlivější zemi. Tak děkuju moc taky. Takže vážení přátelé, to bylo z dnešního vysílání všechno. Já se loučím nejenom s Josefem Skálou,
ale i s vámi a přeji, aby se vám i další pořady dnešního dne, ale i v budoucnu Svobodného rádia líbily. Ze studia Beta vám přeji taky dobrou noc.